Zdraví vás David Hurka, coach, lektor, mistrovství svádění a akademie flirtu. V dnešním videu se zaměříme na to, jak zbalit ženu. Tak za prvé, chlapi, je zapotřebí rozlišit, že jinak budete svádět holku a jinak vyzrálou ženu. Jestliže se jedná o svádění holky, tak je zapotřebí být tak trochu hajzlík a sem tam být vtipný a bavit celou partu. V našem případě se budeme bavit o balení vyzrálé ženy. Je zapotřebí spojit vtip s hravostí, galantností a pozorností k té ženě. Samozřejmě to nebudeme s tou pozorností přehánět. Nikomu nechceme podlejzat. Takže za prvý, chlapi, buďte galantní k vyzrálým ženám. Oni to hodně ocení a budou překvapeni, že ještě někdo vůbec existuje. Pozor, galantnost není, že budete kupovat ženám pití. Za druhý, nebuďte vulgární. Jestliže chcete hovořit na téma sex, hovořte, ale ne vulgárně. Můžete také dělat dvojsmysly. Je to super věc. Za třetí, určitě řekněte něco málo o sobě. Něco zajímavého. A pak hlavně nechte mluvit ženu. Když nebude mluvit, rozmluvte ji. Samozřejmě otevřenými otázkami, na které nemůže říkat ano, ne. Za další, na schůzce určitě za ní zaplaťte. Jestliže to není projezená vejplata, tak plaťte vy. Jako další bod, příště ji pozvěte už rovnou k sobě. Samozřejmě myslím domů. Příklad, dobrý jí oběd, dobrá večeře, kterou samozřejmě uděláte vy, doporučuji zvát na večeři. Veďte ji, i vyzrálé ženy potřebují vůdce. Každá žena chce být vedena mužem. Jako další, nebuďte úplně moc dominantní. Vyzrálé ženy se toho někdy zaleknou, když to mladší holka to spíše ustojí. A za poslední, určitě neprodlužujte schůzky, jestliže žena s vámi nechce mít do třetí schůzky sex. Nechte jí jít. Nikdy neproste a nežadujte o sex, chlapi. Vidíte ty rozdíly mezi mladou holkou a vyzrálou ženou?